Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. V tomto videu se podíváme, jaké možnosti přegenerování dat nabízí Mergado. Z hlavní stránky Mergada přejdeme do konkrétního exportu a nyní přejdeme na stránku Pravidla a zde se nachází tlačítko Aplikovat pravidla. Aplikovat pravidla provádíme v Mergadu nejčastěji poté, co jsme provedli změny v podobě vytvoření nových pravidel, nebo jsme přidali novou proměnou, nové elementy a chceme si zkrátka všechny tyto změny v Mergadu zkontrolovat, podívat se, jak se tyto změny projeví na výstupním souboru, aniž bychom právě samotný výstupní soubor, který se fyzicky nachází na serveru, ovlivnili. Aplikování pravidel tedy slouží k tomu, že se nám všechny změny, které v Mergadu provádíme, zobrazí pouze a jenom v Mergadu. Neovlivní to reálný výstupní soubor z Mergada. Po dokončení aplikování pravidel klikneme na tlačítko Pokračovat a nyní můžeme jít na stránku Produkty a zkontrolovat si provedené změny. Pokud jsme přidali nové pravidlo, které ovlivňuje výstupní data, tak po aplikování pravidel bychom mohli výsledky vidět. Druhou možností, jak přegenerovat data, tak je pod záložkou Nastavení exportu v části Obecné nastavení. Tak zde tlačítko Přegenerovat změněné a třetí možností tlačítko Přegenerovat vše. Rozdíl mezi aplikováním pravidel a těmito dvěma tlačítky je v tom, že při použití těchto dvou tlačítek dochází k aktualizaci vstupních dat, to znamená Mergado si stahuje z e-shopu vstupní data, následně provede samotné aplikování pravidel a následně vygeneruje nový výstupní soubor, který si již může stáhnout zbožový srovnávač. Přegenerovat změněné změní pouze produkty, které se nějakým způsobem změnily od minulého přegenerování. Pokud tedy přidáme pravidlo, které se týká například 10% produktů, tak pouze těchto 10% produktů se aktualizuje. Pokud klikneme na tlačítko Přegenerovat vše, tak dojde k přegenerování veškerých produktů, to znamená 100% sortimentu bude aktualizováno a přegenerováno. Tento způsob přegenerování dat je časově malinko náročnější, závisí na množství produktů ve feedu, protože, jak jsem již zmínil, dochází k aktualizaci vstupního souboru a ke generování výstupního souboru. Poslední možností, jakým probíhá přegenerování dat v Mergadu, je automatické přegenerování exportu. Toto přegenerování probíhá mnohokrát za den. Mergado si časy přegenerování řídí samo a můžeme se podívat na stránce historie exportu na události, kdy proběhlo přegenerování. Jedná se o událost synchronizace, která načítá data z e-shopu. Jedná se o aktualizaci vstupního souboru do Mergada. Dále je to aplikace pravidel a dále je to export produktů. Export produktů je vlastně vygenerování výstupního feedu z Mergada. Z uživatelského hlediska máme možnost toto automatické přegenerování pozastavit. Provádí se to na stránce Nastavení v části Obecná nastavení. Tak v dolní části stránky je možnost pozastavit automatické přegenerování Mergadem. Uživatel je informován o tom, že automatické přegenerování v tuto chvíli neprobíhá, a to až do té doby, dokud opět nepovolíme automatické přegenerování kliknutím na tlačítko Povolit přegenerování.